Lidičky, já vás pohledem na další knihu vítám u další epizody mého čtenářského deníku a tentokrát tu mám, asi znáte, Bratrstvo neohrožených, s tím, že samozřejmě tohle vydání, které vyšlo až po vzniku seriálu, to znamená, že se dozvíte, že to je předloha nejúspěšnějšího televizního seriálu všech dob a tady je to prostě úplně slavná literární předloha, blabla, jo, tak jako museli jsme to skutečně prodat. Není to i tady dokonce? Ne, tady to není. Ale chci říct jednu věc, tahle knížka původně vyšla v roce 1991, samozřejmě originál, jo, a pochopitelně asi to brutálním způsobem proslavil ten seriál o 10 let později, který vznikl v roce 2001, nebo respektive, to jsem řekl špatně, měl premiéru v roce 2021. Zasynchronizuj, zaostří. A musím se přiznat, bude to možná znít kacířsky, ale popravdě řečeno ten seriál mi přišel lepší. Samozřejmě tady se dozvíte o dost více v některých pasážích, které samozřejmě, já to budu nevyhnutelně srovnávat s tím desetidílným seriálem HBO, jo, tak v té knižce se o některých pasážích dozvíte víc, samozřejmě, jo, některé části jsou tady podrobněji zpracované v seriálu, také některé věci se odehrají jinak, respektive jak je ten seriál nahuštěný relativně, i když ono při stopáži 10 hodin je to zvláštní, ale jak je ten seriál nahuštěný, tak v knížce některé věci se odehrají jinde nebo jindy těm lidem, jo? Takže třeba například, teď jsem, jako ta slavná scéna z těch Arden, jak oni tam spadnou k tomu německému vojákovi do toho zákopu nebo okopu, tak jako to se tam stalo samozřejmě v Ardenách, ale třeba, teď mě zrovna nic nenapadá, nebo někdy je to vysvětlený ve styl, to jsem trošku zabil, ale někdy třeba jako jak ten jeden z těch výsadkářů nosil neustále ten rezervní padák u sebe, aby měl hedvábí na manželku, tak to je v seriálu vysvětlený v stylem, hele, proč ty to pořád sebou taháš, jo, protože že jo, není možný, aby vám to ten voják nebo ten člověk řekl sám, jo, takže, ale spíš jsem chtěl říct, tady ty věcičky, co se týče, někdy taky ten seriál trošku rozpracoval ty věci, které v té knížce úplně nejsou, jako například jak Winter zastřelí toho mladého SSáka po Market Garden v tom díle Křižovatky, ten jsem viděl zrovna dneska. Tak jako v té knížce je to jenom napsaný jednou větou ve stylu objevil jednoho vojáka, který se před ním najednou zvedl a on zastřelil, jo, ale rozhodně to není tak rozpracovaný, jako je to v tom seriálu. Celku pochopitelně. Celkově za to ta knížka mi přišla tak trošku ve stylu hurá USA, jo, a taky hurá válka je super. Tím, co přece jenom v tom seriálu je daleko víc jakoby rozpracovaný, že to není zas takovej piknik, jak se může zdát, i když samozřejmě tady jsou taky zmíněny zranění a tak dál, ale přece jenom je to tady vždycky tak jako rychle očoupnutý pryč, jakože jdeme dál, jo, dobrodružství jako svíňa. Takže tak. A za další, jak je to psáno hodně ve stylu hurá USA, jsou tady taky fotografie, ale jejich zatraceně málo, jsou tady dvě části a je to zatraceně málo, je to v podstatě jenom toto vždycky. Jo, myslím, že jsou to vždycky 4 strany, pokud se nemýlím, a je v podstatě hotovo. Tady máte mimochodem Nixona po vítězství. Ale chtěl jsem říct jinou věc, jak je to psáno hodně stylem hurá USA, tak se dozvíte někdy takové bomby, jo. Já už jsem o tom mluvil při streamování u OCčka, o Market Garden se dozvíte, že byla komplikovaná, ale skvělá a skvěle vymyšlená operace. Taky jsou tam takový ty pindy ve stylu, že bojovala proti sobě demokratická armáda dobrovolníků versus nacistická a bla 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 bla, jo, nacisty, totalitní armáda a jo, takový ty kidy a že Ardeny byla největší ofenzivní operace Němců na západní frontě. To jsem tak přemýšlel, říkám, a jako Francie 1940 nebyla teoreticky větší? Nevím, ale nebo obecně Benelux plus Francie 1940 bych řekl, že byla trošku větší operace. Samozřejmě můžete říct Barbarossa, jasně, ale to je východní fronta, že jo. Jo, takže je nutno s tím počítat, že je to psáno tak jako, že docela jako hurá USA a my jsme nejlepší,
který chápu, když jsou na něj lidé alergičtí, já úplně ne, ale taky mě do toho zasere, jo. Takže se dozvíte takovýhle různý věci, které musíte přejít. Já jsem kvůli tomu dal jsem tomu dal 4 hvězdičky, protože jinak je to zajímavý čtení, pochopitelně, že jo, je to super kniha, konec konců už jenom to, že vznikla, tím pádem mohl vzniknout i ten slavný seriál, bychom jí za to měli poděkovat, respektive Stephenovi E. Ambrosovi. A jestli stojí za přečtení, jako jestli máte rádi Bratrstvo neohrožených, tak určitě, já se teďka zrovna, jak jsem nemocný, tak se na to dívám v repríze, v úzovkách v repríze. Ale i pokud ne a jste nadšenci do vojenské historie, asi jo, ale popravdě řečeno spíš bych doporučil ten seriál než tu knížku. Ta knížka je vyloženě, byť je samozřejmě zdrojem a originálem, tak bych si dovolil říct, že ten seriál, jak už jsem říkal v úvodu, ji překonává.